Ahojte, já vás tady vítám u našeho prvního unboxingu, je to určitě strašně vzrušující video. Můžu se podívat, dal jsem si hodně záležet tady na setupu, jo. Vlevo vidíte hromadu nástrojů, jsou tam nůžky, nože, nožíky, kleště, šroubováky a různý nářadí, jo. Máme tady kávičku na ní, to vlastně, kdyby jsem potřeboval se trošku svlažit, tak tam je i to pívečko. No, původně jsem vám chtěl zahrát na kytaru, ale vyseru se na to. Pojďme to radši otevřít, co říkáte? Tak to byl Popay for, samozřejmě otevřím tu krabici, budeme zabírat hlavně jiné mě, možná se to bude rozmazávat, protože dám divoký pohyby. Základ takového unboxingu podle mě měly být nože, jo? Musí to být tak kvalitní nožíky, na koberce, na kartony, nesmíte být divocí jako jiní konkurenti unboxingoví, takže něžně, prosím vás, jo. Je to jako deflorace trošku, blanky tady. Jinak je to balíček ze Slovenska. Původně tam měly být komiksy, tak nevím, co tam bude, jo. Protože si neumí balit, nebo co. Je to docela velká krabice, ty vidět, jo. Asi 63 vrstev. Tý letenky. A možná zbytečně moc. Těžko říct. Možná je mrtvola, někdo si měl prdel na Facebooku, že? Tam je mrtvej Stanley, ten ještě neumřel, tak snad je živej, no. No takže podívejte se na to. Krabice je plná papíru, jo. Papír. A nemějte to jako mě za zlýho, to je dobře, že to je plný papír. Tady už se něco rýsuje a jako nejlepší přítel každého sběratele komiksu. Taková krabička tady, jo. Taková na komiksy krabička. Longbox se jí říká, jo, protože je dlouhá, jako hodně. Do ní se dávají sešity, komiksový sešity. Když si ji necháme vidět, půjdeme dál. No tady je nějaká další krabička, schováme si ji později. Tady k ní se ještě vrátíme a tady to jsou backboardy a bagy na komiksy. Zase asi nejdůležitější, co potřebujete, je mít komiksy v klidu schovaný v něčem, aby se vám neskurvili, nezežloutli. Jo, tak to je tohleto. Pokud kupujete sešitovky a máte krabice na boty, tak to jste idioti. Tak, to je papír. Prázdná krabica. Podíváme na to nejdůležitější, že? Na tu krabici v krabici. No. Speciální otvírák úplně na všechno. Na pivo, na víno i na komiksy. Zase něžně, jo, ten, nechci to skurvit, ten komiks. Jsem viděl kolegu Šírka. Tam trhal ty jako... Ty mu bylo 15. Jsem byl takový divoký, když si, jo. Nemyslete si, nebyl jsem vždycky tlustý a klíný. Tak já to tady pořádně protrhnu. Tak a máme tady komiksy, máme tady nějaký bonus, tady Tomáš vždycky posílá. Tomáš Bilík z Comic SK posílá bonusy, takže tady máme první číslo 4001 AD. Krásný komiks od Valiantu. Spook House od Erika Paula, nádherná věc. Velkou radost mám.
to dál. Oh, Variant Edition Secret Wars, Spider-Man a Secret Shield. No tak ježiš, to mi tady přistály věci, to jsem z toho skoro až zrušený teďka. Možná budu muset dát pauzu na chvilku. Faktura, ta má může být u prdele. No takový záložky jsem tam pošle, jako moc hezká tady. No, třeba to komiksu, knížky. A už tady vychází první Amazing Spider-Man číslo 27. No, 26. 25, jo. Podívat, covery nějaký hezký, tady má nějaký Transformátor, Zelený Goblin, další. Tak a Stříbrná sáble se vrací. A Osborn Identity tady začíná. Tak to jsou Spider-Mani, jo, už je znáte, pavoučí a může do kina, to půjde brzo. Tak. Jeff Lemire, Thanos, třetí díl, parádní věc. Pomíchání, jak to srovnáme, protože tady máme Inhuman. Jo, to není Inhuman, to je nějaký. Inhuman versus X-Men, druhý, třetí číslo, starší věci už to jsou, tenhle event už skončil. A tady tie-in s Uncanny Inhumans, jo, 18. číslo, všechno píše Charles Soule. Tady mu pomáhá nějaký Lemire zase, což je obrovský plus. No a jsme zůstali u Powella, už tam jeden byl, tak tady máme Hillbillyho číslo 5. Potřeboval jsem do sbírky doplnit, tak jsem doplnil. A samozřejmě nějaký ten Image, Jason Aaron, Jason Atour, jižanský parchanti. No, já doufám, že jste se potěšili, jste trošku zklamaný, že tam ten Lee nebyl, ale bohužel, když vám musí najít krabici, tak prostě ta krabice musí být velká. No, čekali jste asi víc. Já ne, já jsem věděl, co tam bude, takže... Nech slúži.